Bylo mi 17, když jsem vážil 150 kg a všichni se mi smáli. Pak jsem ale zhubnul, na Instagramu dosáhl 300 000 sledujících a navazoval partnerství s těma největšíma značkama. Nastal ale čas se posunout. Nastal čas na značku vlastní. Tohle je totiž náš popcornovač. Vypadá luxusně, co říkáte? Popcornovači pro vás pak máme naší butterfly kukuřici. Tu stačí nasypat do popcornovače, přiklopit a teď se kochejte se mnou. Stačí jenom pár minut a domácí kino může začít. Cože, ty si dáváš v kině šunka sýr? Tak koukej. Šunka sýr, slanina, slané máslo, grilované kuře s chili a jarní cibulka se smetanou. My jdeme ovšem dál a jdeme vařit vejce. Přivítejte náš vařič vajec. Díky 3 programům si totiž uvaříš vejce přesně, jak je máš rád. Na měkko, na hniličko i na tvrdo. Náš vařič všechno zvládne za tebe a navíc se sám i vypne. A když neumíš udělat tenký palačinky, uděláš si palačinková. Ten stačí postříkat naším sprejem na olej a následně ponořit do těsta. Pak už to jenom otočíš a do pár vteřin máš tu nejtenčí palačinku. A co víc zvládnem, to i my negramoti. Tohle je Lepší kuchyň. Značka pro tu nejlepší komunitu. Všechno koupíš už teď na lepšikuchyň.cz.